Leo! Leo, seš tady? Jak se sem sakra dostal? Vypadni, nebo ti tuhle bouchačku jazím do říči. Leo, schovej to jsem já, Vito. Vito? Co tady sakra děláš? Mohl jsi nejdřív zavolat? Leo, není čas na keci, musím tě rychle dostat pryč, jdou po tobě, pojď. Co? Pojď nahoru, Vito, tahne mi na nohy. Chceš drink? Cože, jestli chci drink? Co za skurva blbneš? Okej, tak co se děje? Rychle, rychle zalez pod postel. To je snad ta nejstarší finta na světě. Ve filmech to funguje, tak ho ne. Sakra, Vito! Vylez ven! Kurva, Henry, proč ty musíš být tak důkladný? Ve filmech to funguje, co? Sedni si. Co se tady sakra děje? Hele, Henry, Leo je můj kamarád, víš? Pomáhal mě, když jsem byl ve vězení, zachránil mě život a díky němu jsem v rodině. Nevěděl jsem, že ti na něj dá ID kontrakt. Musel jsem ho varovat, chápeš mě, ne? Musíš pochopit, že já si nemůžu dovolit tohle posrat. Když nechám Lea jít, bude si Falcone myslet, že jsem to posral schválně a oddělám. Sakra, Henry, jsem tvůj kamarád, udělal bych pro tebe to samý. Tohle nemá s kamarádstvím nic společného, Vito. Tohle je biznis. A když to podělám, skončil jsem. Nemůžu ho nechat jít. Přijal jsem kontrakt a musím ho splnit. Ale jestli se nechceš dívat, běž. A neboj se, nikomu neřeknu, že jsi tady byl. Hele, Leo mi řekl, že tohle všechno začalo jenom proto, že Falcone jede v drogách. Porušuje pravidla, chce se zbavit každýho, kdo o tom ví. No a co? Pravidla dneska neporušujou jen Frank Vinci a tady Leo. A tady jsou lidi, který mi platí. Vito, díky za všechno, ale teď běž. Prožil jsem si dlouhý a dobrý život. Nemá smysl, abys riskoval krk jen proto, aby si stařík užil ještě pár let. Ne, Leo, musí přece existovat. Vito, běž. Promiň, Vito. Nikomu neřeknu, že jsi tady byl. Hlavně, ať tě nikdo nevidí odcházet. Tohle mám u tebe schovaný, kamaráde. Cože? Nazdar. Leo. Chceš ten drink? Co se sakra stalo? Dohodl jsem se s tím kamarádem. Zmizím. Tady už pro mě stejně nic nezůstává od doby, co zemřela manželka. A na penzi chci jít někam do tepla.